Ano, a dnes se vám investigativní reportér Myšík hlásí z Egypta. A dnes jsem na stopě opravdu velké rybě. Jsem tady, hledám nejhledanějšího muže na světě na seznamu číslo 1 10 nejhledanějších teroristů Karl von Bombastika, ozbrojeného, nebezpečného, ale investigativní reportér je mu stále na stopě. Potřebuje získat informace od místních obyvatel, takže se zeptáme, tady jedna místní. Chovávání se mi mekanis? Chovávání se mi mekanis? Chada? Salam. Karl von Bombastik. Vidíme někde nahoře. A, už ho vidíme. Karl von Bombastik. Hlavně mě nevidí. Nebezpečný, ozbrojený a stále připraven zabíjet. Ha! Vidíme ho, za ním. Pronásledujeme ho. Karl von Bombastik, muž číslo 1 na seznamu FBI 10 nejhledanějších teroristů. Pozor. Za rohem? Je tu? Určitě mě nesmí spatřit. Pomaličku, tak jak to umí jenom Myšík. Není tady. Nevidíme ho. Jdeme dál. Karl von... Karl von Bombastik. Za ním. Už mu odpadlo nejmí 2 kila TNT. Pozor, za rohem. Čekáme. Salam. Za ním. Investigativní reportér. Pozor. Je tam. Za ním. Zeškodíme. Pronásledujeme. Pozor. Je tady. Investigativní reportér se nebojí. Odprásknu ho. Jakmile se mi dostane na mužku. Nevidí mě. Jde za ním. Je už stále na stopě. Je tam. Tady někde musí být. Je tu nebo není? Je tu, za ním. Pronásledujeme. Dostal jsem ho do úkrytu. Tak. Nabil jsem svou lupadu a pomsta bude sladká za všechny nevinné oběti. Karl von Bombastiku, teď zemřeš v rukou investigativního reportéra Myšíka. Jdeme po něm. Dveře jsou nastavřené. Už vidím svůj stín. Vidíte to? Colt. Nikdo. Prohledáme místnost. Ke stěně. Nikdo tady. Ale teď poslední místnost. Kde může být? Vykopneme dveře! Karl von Bombastik! Faraonová pomyslová dostala! Vysela se z podoby!